Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, ať už nás sledujete tady v sále, nebo ať už se na nás potom dodatečně díváte v rámci nahrávky, která je pořizována při dnešním setkání. Já bych vás ráda přivítala na půdě Městské knihovny v Praze na setkání s panem Jiřím Kůsem. Je to vlastně takový, dá se říci, začátek cyklu, který jsme připravili společně Otakar Foltýn a já. Ten cyklus jsme nazvali Na frontách informační války a reagujeme v něm na docela zásadní téma, které ovlivňuje naši každodennost. První setkání proběhlo ve složení Michal Stehlík, Otakar Foltýn a já, Marie Koltinská, bych se tady představila. A druhé setkání z tohoto cyklu proběhne za účasti pana Jiřího Kůse, ale ještě než ho představím, tak si jednak dovoluji poděkovat všem, kteří sedí v sále a kteří přišli, protože svým způsobem pro Městskou knihovnu i pro nás je to velký svátek, jelikož po dlouhé koronavirové přestávce vlastně dnes tedy poprvé po velmi dlouhé době zase v tomto sále Městské knihovny sedí živé obecenstvo. Není to tak, že by projekty, které tady probíhaly v minulosti jenom online, že by i tento projekt musel být jaksi jenom, řekněme, distanční, ale je za účasti živých lidí. Takže jsem moc ráda, že tady jsou a snad tady už budou natrvalo a snad i všechny další projekty, ať už z našeho cyklu nebo z dalších programů Městské knihovny, už budou moci probíhat naživo a nikoli kvůli problémům, které tady byly v minulých měsících, jenom distančně. Takže tolik na úvod a teď bych si dovolila přivítat pana Jiřího Kůse, který se na svém facebookovém profilu prezentuje jako technik, psycholog, idealista a vegetarián. Jeho jméno je široké veřejnosti známé, myslím, z poslední doby, hlavně v souvislosti s jeho firmou Nanospace, s nanotechnologiemi, se záležitostmi, které teď byly navýsost aktuální, ale Jiří Kůs je také psychoterapeut a člověk, který jakožto absolvent psychologie se velmi aktivně věnuje tomuto oboru. A to je vlastně i důvod našeho dnešního setkání, protože dnes budeme primárně mluvit vlastně o persvazi, o psychologii ovlivňování, o tom vlastně, jakou roli má znalost, řekněme, určitých psychologických mechanismů v kontextu informační války. Já si dovolím Jiřímu tykat, protože my se známe poměrně dlouho a poměrně dobře. Takže vítám tě, Jiří. Děkuji za pozvání. A hned na úvod bych se chtěla zeptat, jak je důležité, aby člověk, který v rámci dnešních veřejných diskuzí chce někoho ovlivňovat, ať už v dobrém nebo v nedobrém smyslu, byl také znalcem psychologie? No, je dobré znát takové ty základní mechanismy nebo techniky, které se používají právě v psychologii ovlivňování. A pokud vlastně je znáš, no víš o nich, tak je dokážeš potom, nemyslím si, že absolutně, protože někdy jsou velmi rafinované, ale dokážeš je z velké části identifikovat a budeš potom odolnější tomu ovlivňování. Jo, je to důležité proto si vytvořit nějaký nadhled a takovou odolnost právě tomu tlaku persuazivnímu, který se na nás valí odevšat. Jo, to nejsou jenom politici, ale je to hlavně v marketingu, v prodeji, jsme tomu vystaveni denně. Dá se říci, že marketing ovlivňuje politiku, nebo politika ovlivňuje marketing, nebo to prorůstá jaksi navzájem? Tak politika byla vždycky do určité míry marketing a teď se zdá, že téměř jenom marketing občas někde, nebo u některých stran, že se jako je vytrácí ty velké nějaké ideje a stává se z toho skutečně jenom propagace vlastně něčeho a získání těch lajků, jak se dneska říká. A souvisí to vlastně i s tou dobou, kterou my žijeme, která je překotná, vlastně mluvíme o exponenciálním nějakém pohybu, jak změn technologií, ale zároveň vlastně ta doba rozvolňuje všechny vazby, jako by všechno bylo možné, když pandemie se stala takovým velkým křičníkem, že vlastně ta civilizace je ve skutečnosti zranitelná, ale dochází velkému rozvolňování a jako by se všechno stalo jenom otázkou volby, ano, ne.
Jo, a to je ten like, dislike. A politika vlastně najela tadyhle na tu vlnu, takže se ztrácí taková ta hloubka ukotvení někde a stává se z toho jenom okamžitá volba, která mi vlastně získá hlasy a budu mít tu moc potom ovlivňovat společnost a mít vliv, mít peníze. To, co jsi doteď zmínil, tak nepochybně hodně souvisí vlastně s novými technologiemi, s nástupem sociálních sítí, s dalšími faktory, které samozřejmě propůjčují i tomu ovlivňování podobu, kterou dřív nemělo. Asi je to v něčem jednodušší, v něčem je to možná zase složitější. Jak technologie ovlivnily vlastně ty psychologické metody manipulace? Tak já možná bych se ještě znovu bych vydržel toho tématu, toho rozvolňování a té jiné doby. Já si rád si šám pro koncept Zikmunda Baumata, který vlastně popisoval modernitu, což je to minulé 20. století, a mluvil tam o těch tekutých příscích, že ta doba, jak se zrychluje, a tu jsme u těch technologií, tak ona vlastně zvyšuje pohyb lidí, jak teda ten fyzický pohyb, třeba za prací, stěhování, pohyb po světě, ale zároveň rozvolňuje ty vazby, jo, tu tradiční vazbu, třeba to ukotvení k tomu místu, kde se narodila, k rodině, k nějaké prostě tady ty věci. Už ta moderní doba uvolňovala, Zikmund Bauman to popsal těmi tekutými písky, že jako plaveme v tekutých píscích a ztrácí se ty kotvy. A postmoderní doba toho 21. století, jako kdyby to všechno ještě urychlila, takže můžeme mluvit i o tekutých píscích 21. století. A tím se, to jsou ty technologie, to je ten primární vliv technologií, který nás jakoby připravoval o naší ukotvenou identitu. A když se teď podíváme na toho jednotlivého člověka, protože psycholog na rozdíl od člověka se dívá vlastně na toho jednoho člověka, na tu osobnost, tak naše osobnost, nebo to, čemu říkáme osobnost, tak se točí kolem nějaké naší identity a nějakých hodnot, které vlastně si myslíme, že máme, nějakých našich kompetencí. Čím vlastně máme pevnější to přesvědčení o vlastní hodnotě, čím jasnější máme představu o naší identitě, tím vlastně jsme odolnější těm vlivům, co se odehrávají kolem nás. Ale bohužel ta moderní a potom postmoderní doma jako kdyby rozvolnila a začala ohrožovat naší identitu. Všechno je možné a zároveň si vlastně lidé čím dál tím častěji říkají, kdo vlastně jsem. Jo, odkud jsem, kam jdu, co se děje, protože je to všechno příliš rychle a velká spousta změn. A tam je někde vlastně takový jeden z klíčů těch, kdo tě chtějí, ovlivnit, jo, kdo chtějí získat tvůj hlas. Protože v momentě, když ztrácíš jasnou představu o své identitě, nebo ji nemáš, neustavíš ji, tak ten manipulátor přijde a něco ti nabídne. Nabídne ti, aby si se identifikovala s ním, s jeho myšlenkou, s jeho stranou, s jeho hnutím a tím vlastně posílí tvoji hodnotu, ale ten okamžik tě má, získává. Tak to je, nevím, jestli to říkám dostatečně jasně, to je takový ten základní rozdíl té staré doby, kdy ty lidé byli víc prostě ukotvení k tomu místu a měli nějak jasno o své identitě, kdo jsou a kam patří, ve srovnání s tou postmoderní dobou, kdy máme spoustu možností, ale vlastně si říkáme, kdo vlastně jsme. A tím jsme ovlivněnější. Druhá věc je potom dosah moderních technologií pomocí internetu, sociálních sítí, který je nesrovnatelný s tím, co bylo dřív, kdy vlastně tě mohl někdo oslovit na meetingu nebo přes třeba noviny nebo ještě v hlubší minulosti pomocí nějakých letáků, které někde vylepil, tak dnes vlastně jsme každý obklopeni denně od rána do večera spoustou obrazů, které nás mohou ovlivňovat.
Ty jsi mimo jiné vlastně vymyslel název jedné knihy Průmysl lži. Je to knížka Alexandry Alvarové, která se také samozřejmě zabývá tou tematikou, o níž se tady budeme ještě v dalších měsících mnohokrát bavit. Dá se říci, že vlastně ta dnešní doba je takovým nějakým komplexním průmyslem lži, anebo jsou v ní ostrůvky pravdy, kterých se třeba člověk při hledání té svojí identity může taky chytat? Tak ostrůvky pravdy, aspoň já, jak jsi říkal, že jsem idealista, tak já věřím tomu, že jsou ostrůvky pravdy, nebo tak myslím si, že řadu z nich znám. Ale ten průmysl lži je o tom, že se z toho vlastně pomocí těch nových technologií, ať už obecně internetu nebo sociálních sítí, se vlastně z toho ovlivňování stal opravdu velký průmysl. Tam třeba, když se teď přeneseme vlastně do té psychologie ovlivňování, kde psychologie nebo sociální psychologie zažila svůj největší rozkvět v 50., 60., 70. letech 20. století. Asi všichni z vás možná tady budou znát Filipa Zimbarda s jeho vězeňským experimentem a jsou tam další vlastně velká jména, Stanley Milgram. Tak v té době vlastně se zkoumalo to, jak je možné ovlivnit člověka a co tam funguje za mechanismy. Hodně se zkoumala i sociální skupina a to, co vlastně jsem chtěl říct, tak přišlo se například na to, že daleko víc tě ovlivní někdo, kdo patří do tvé skupiny. Jo, když má nějaký, propaguje nějaký názor a je z tvé skupiny, tak to má na tebe daleko větší vliv. A teď vlastně, když si vezmeme současnou dobu a sociální sítě, kde vzniká spousta skupin, tak potom takový manipulátor nebo ten průmysl lži nebo průmysl ovlivňování, když vezme své dělníky, kteří se infiltrují do různých sociálních skupin, které si identifikuje jako své potenciální podporovatele nebo voliče, a přesně tam infiltruje určité názory a bude tam opakovaně šířit, tak bude mít na ty vlastně další členy daleko větší vliv, než kdyby to přicházelo úplně od někud zvenku. Jo. Tak to je jeden příklad, jak se to dá dělat využití nebo zneužití sociálních skupin, které vlastně v době sociálních sítí, Facebooku, Instagramu, Twitteru, zažili neuvěřitelný rozvoj a stali se pevnou součástí našeho virtuálního života. Když vlastně mluvíš o těch skupinách, je to tak, že tou skupinou, kterou je člověk ovlivnitelnější nebo jejímž členem je ovlivnitelnější, že tou skupinou může být v podstatě i virtuální skupina lidí na Facebooku, anebo silnější efekt je od někoho, koho třeba znám osobně, koho znám léta. Narážím na jednu věc, které jsme se letmo už dotkli v té minulé diskuzi, na fenomén řetězových mailů, kdy se velmi často vlastně vysvětluje, že oni jsou specifikem českého prostředí, že se v takovéhle míře nikde jinde prakticky nevyskytují, tak jako u nás, a že jsou taky do velké míry specifikem starších lidí, často lidí v seniorském věku, kteří nejsou aktivní třeba na Facebooku nebo na sociálních sítích obecně, ale vlastně používají internet tak, že tedy přeposílají řetězové maily, ale přeposílají je většinou lidem, které znají osobně, což je velký rozdíl oproti Facebooku. A přece jenom asi vliv někoho, s kým se léta nebo desítky let ten člověk zná, kdo mu přepošle nějakou informaci, dezinformaci, tak ten vliv a jaksi ochota dát na jeho názor je možná větší, než ochota dát na názor někoho, koho jsem v životě neviděla, kdo je pouze mým v uvozovkách facebookovým přítelem. A nebo se pletu, nebo lidská psychika funguje tak, že je vlastně jedno, kdo mě ovlivňuje, jenom když mám pocit, že patří jaksi do mého kmene. Tak u těch řetězových mailů, které jsou cíleny vlastně většinou na seniory, nebo asi možná téměř jen i na seniory, tak funguje podle mne několik psychologických mechanismů. Je to jednak vlastně ta příslušnost ke skupině, což vlastně tak je, když mi to posílají známí, tak jsou to mý známí a jsou součástí jedné z mých sociálních skupin, takže ta i podle vlastně těch výzkumů vlastně ten dopad a ta ovlivnitelnost je i větší, než kdyby to byl někdo neznámý, nebo ten člověk si to přečetl v novinách. Vedle toho vlastně u té starší generace
To psané slovo, když je něco vytištěné, napsané, nebo moje maminka říkává, říkali to v televizi, tak ta důvěra je větší. Tam funguje psychologický mechanismus, říká to expert, tak to musí být pravda. Jo, kde vlastně ten starší člověk to vnímá jako nějaké expertní sdělení. A třetí mechanismus, který tam funguje, je to, že vlastně starý člověk, jak ztrácí svoje síly a svůj už není v zaměstnání, tak a když stárneme, tak začínáme vidět na ten konec a je to vlastně frustrace, co zažíváme, se kterou se zase každý z nás podle toho, jak naše osobnost je pevná, tak se srovnává jinak, ale řada lidí vlastně, no pro řadu lidí je to stáří hodně frustrující. A teď co s tou frustrací, s tou vlastně zlostí, jo? Zlostí na to, že už mi není mi 20, nebo ani 30, ani 40, už prostě je to takhle. Teď vidím ty mladší kolem mě, co mají možnosti a já je nemám, tak je to vlastně zlost. Jo? Co s tou zlostí dělat? Jo? Je to napětí, když jsi naštvaná, tak zažíváš uvnitř prostě nějaké napětí, nějakou energii a musíš nějaký tam, já nevím, potlačit nebo něco s ní udělat, tak řada z těch lidí to takhle zažívá a když se potom objeví nějaký mail, který vlastně se tváří jako nějaké sdělení, většinou je tam i v tom nějaké tajemství, takže rychle si to přečtěte, než to zmizí, než nikde se to nedozvíte, tak i to tě vlastně vtahuje do nějaké skupiny těch zasvěcených, jo, stáváš se něčím, takže to jakoby přifoukne tvoji hodnotu. Ty seš jedna z těch vyvolení, která se to může rozvědět, ty ostatní lidé netuší, co se děje. A zároveň je tam podsunuté, podívej se tady, to jsou ti zlí, co tohle vlastně dělají, takové špatnosti oni dělají, chtějí nám ublížit, tak rázem vlastně můžeš tu svoji zlost projikovat na ty zlé, na ty ziskuchtivé, co něco způsobí. Takže tam běží vlastně těch několik rovin, že ti to umožní projekci tvé zlosti, seš, říká ti to člen skupiny, dostáváš se do výlučné skupiny, takže ti to podpoří tvoji vlastní hodnotu, dává ti to kompetenci to poslat někam. Jo? Najednou seš ten, kdo může tomu pomoct, může přispět v tom boji proti těm lumpům. A tu frustraci, kterou zažíváš ve svém životě v těch vlastně letech, kolik už ti je, já víš, že už toho moc asi nebudeš moc, tak najednou ti někdo takhle pomůže a tak si myslím, že to nějak funguje. Jo, není to jeden mechanismus, sečítá se tam několik psychologických vlastně mechanismů ovlivňování. To, co jsi říkal, vlastně umožňuje pochopit, proč jsou u nás takhle rozšířené třeba právě ony řetězové maily, protože tam přece jenom jde o menší, uzavřenější skupiny lidí, řádově desítky, maximálně třeba stovky. V řadě případů, jak už jsem říkala, tak se znají. Ale když to vztáhneme na tu facebookovou komunitu, kde ti lidé taky mají samozřejmě tendenci zveřejňovat, přeposílat si dezinformace, hoaxy a podobně, tak v řadě případů se neznají. V řadě případů opravdu jejich jediný kontakt je ten, že jsou to přátelé na Facebooku, často tam třeba není ani profilová fotka toho skutečného člověka, takže třeba ani nevím, jak vypadá, když ho mám v přátelích. Dá se říci, že vlastně ta síla toho ovlivnění je srovnatelná i v rámci takovéto vlastně takovýchto poloanonymních kontaktů, jako u lidí, kteří se opravdu znají, vy ty řetězové maily a řada seniorů, kteří je posílají? No mě teď běželo hlavou, že tam vlastně funguje ještě jeden efekt, kterému se říká efekt pouhého vystavení, protože ten člověk ten podobný mail dostane několikrát většinou. Jo, no jak to křižuje, koluje to mezi těmi lidmi, potom si pak se podívá třeba na Sputnik a tam si to přečte znovu. A to je zase jeden vlastně z těch mechanismů, na který přišli američtí sociální psychologové v minulém století, že když něco jenom vlastně tomu člověku ukážeme, aniž bychom mluvili o kontextu a přesvědčovali ho, používá se to třeba u obchodních značek. Když ta obchodní značka je vidět na mnoha místech a neustále se to opakuje, tak člověk paradoxně, aniž by cokoliv
věděl, aniž byste někde přesvědčil, že je to něco lepšího, pravdivého, tak tomu víc věříme. Jo. Co jsme viděli víckrát, tomu prostě víc věříme. V tom je ten vlastně internet, sociální sítě kouzelné, že nám mohou opakovaně vystavovat něco, aniž nás přesvědčují. Třeba tu zprávu jenom vystaví a objeví se na všech možných takových těch pochybných médiích ta zpráva, a jako kdyby něco v nás říkalo, jo, to už jsem někde viděl, to asi bude pravda. A u toho sdělení, jestli je to tvůj známý nebo méně známý člověk, jednak funguje mechanismus, když ti třeba já řeknu, že mi někdo můj dobrý známý říkal, že něco, tak tomu budeš věřit víc, než když já řeknu, že něco je nějak. Jo, což je velmi zvláštní, ale skutečně to takhle funguje, ale u těch řetězových mailů si skutečně myslím, že to je víc se vlastně pracuje s tím kontextem vlastní hodnoty, frustrace a toho vlastně šíření a opakování té informace, a to, že se ty stáváš součástí nějaké skupiny, která je zasvěcená. Pošlete to dál, než to smažou. Jo, která těch zasvěcených, kteří mají teď tu možnost tu pravdu šířit. Jenže mluvit o zasvěcených, to znamená, že trošku dělíme svět na my a oni, my výlučnější, lepší, vyvolenější, zasvěcenější a oni, kteří to buď ještě nepochopili, nebo je to takový ten vnější nepřátelský svět. Na těchto principech fungují sekty. Dá se říci, že je tam podobnost? Tak sekty využívají většinou lidí právě s nějakou narušenou vlastní hodnotou, kteří jsou slabí, frustrovaní, a každá sekta má vůdce, který má jednoduché řešení, a vlastně ten slabý, frustrovaný člověk, tímhle způsobem vlastně i sekty vyhledávají své členy, tak má potom možnost se identifikovat s tím vůdcem, který je silný, který vlastně zná ta jednoduchá řešení a vezme pod svá křídla ty členy, ty sekty. Oni se cítí stejně tak velcí jako vlastně jejich vůdce. Funguje tam právě ta projekce nebo projektivní identifikace, se tomu říká. Tak to je mechanismus, co funguje v sektách. Tady v tom případě u těch vlastně řetězových mailů a důchodců, já bych si skutečně zůstal u toho, že oni se stávají součástí nějaké skupiny. Není to úplně sekta, ale v psychologii také je také známý termín, nebo asi budeš znát Maslovovu pyramidu těch potřeb. Jo, tak zase potřeby, základní potřeby nebo ty vyšší potřeby člověka, tak to bylo něco, co se v psychologii velmi zkoumalo, a jak to vlastně s těmi potřebami je. Přišlo se třeba na to, že máme potřebu strkat prsty do dírek na stole, když tam jsou. Ale jedna ze základních potřeb člověka, jak vlastně zjistili psychologové, je potřeba někam patřit. Mm-hmm. No, já si myslím, že to je jenom jiné vyjádření toho, že vlastně ta naše vlastní hodnota se skládá jednak z kompetencí, že vím třeba, že umím, já nevím, uvařit vajíčka, ale zároveň, že někam patří, jo? Že to je ten komplex naší identity a hodnoty, která čím je lepší, vlastně tím se cítím lépe. Mm-hmm. Když mám pocit, že nikam nepatřím, nic neumím, tak jsem totálně vlastně frustrovaný a zažívám neustále nespokojenost sama se sebou. Ale když k tobě přijdu, a ty, tobě se nic nevede, pojď k nám. Mm-hmm. Ty jsi přesně tak, koho my potřebujeme a kdo s námi ten svět udělá lepším, tak co budeš mít najednou za pocit? Tak je to určitě i o sebepřijetí a hlavně o vědomí přijetí někým dalším. Bude ti lépe, že jo? Bude to fajn. Říct, pojď, prostě ty seš ta, na koho my jsme, kohož tam ještě potřebujeme. Ty jsi zmínil jednu zajímavou věc, a to je role expertů. To, že vlastně ten pocit určité výlučnosti je daný i tím, že si člověk přečte, že to řekla nějaká autorita, nějaký expert, znalec vlastně ve svém oboru. Ale jak se tohle to vlastně kryje s tou skutečností, že česká společnost ze své podstaty je do velké míry antielitářská? Že vlastně slovo elity tady někdy funguje nikoli jako neutrální výraz, ale v podstatě svého druhu i jako nadávka v určitých kontextech. No,
té sociální psychologii se vlastně používá termín heuristiky, což přeloženo do nějaké normální češtiny znamená nějaká rychlá volba podle nějakého klíče, kde my, když jsme vystaveni třeba nějakému časovému tlaku nebo něčemu úplně nerozumíme, potřebujeme se rychle rozhodnout, tak použijeme nějaký tady z těch klíčů nebo heuristik a to se dá dobře zneužít v psychologii ovlivňování, že tě ten vlastně manipulátor, který ti chce něco podsunout, dostane třeba do velkého časového tlaku a pak ti podsune nějakou z těch heuristik a jedna z nich je právě ta, že expertům se může důvěřovat, ale ten expert to může být třeba bílý lékařský plášť. Jo. Teď se mi vybavili fotografie našeho premiéra v tom bílém lékařském plášti, jo, když někde tady v Letěnech se byl dívat na tu polní nemocnici, co ji potom rozebrali, nic se tam nedělo. Tak ten bílý plášť, jo, je ten, jakoby ten expertní nějaký symbol, který na lidi působí. Na druhou stranu vlastně to, co říká, že jsme takovým národem, který má tendenci hodně jednak sebe, nebo podrážet sám sebe, ale hodně vlastně zesměšňovat a dělat si legraci z autorit. Abych nezaměňoval tu autoritu s tím expertem. Jo. Ten expert té sociální psychologie, to je opravdu třeba ten doktorský plášť nebo něco takového, nebo mluví expert na epidemie, nebo mluví expert profesor Primula, že, lékař, co to, jo, tak je tam funguje ta expertní heuristika. Vedle toho, když mluvíš o zesměšňování, tak zesměšňování je přeneseno do psychologické nebo psychodynamické terminologie, je jedna z primitivních obran svojí hodnoty, které se říká devalvace. Když zažívám nějakou potíž s vlastní hodnotou, tak devalvuji. Čím mám ten problém víc, tím novináři budou třeba větší špína, jo? Tím víc musím devalvovat ty druhé, zápasím tak nebo vyrovnávám se tak s nějakou vlastní frustrací. Když jsi zmínil vlastně tu teorii pouhého vystavení, znamená to, že v situaci, kdy člověk má potřebu vymezit se proti nějakému názoru, který oprávněně třeba vnímá jako nepřijatelný a udělá to, že ho v rámci třeba svého facebookového profilu nasdílí s nějakým velmi odmítavým komentářem, tak vlastně tomuto názoru naopak posloužil? Blokuješ na Twitteru Ovčáčka? Tak jako... Ovčáček je velmi zábavný. Blokujete někdo na Twitteru Ovčáčka? Já mám někdy problém jako rozeznat, který ovčáček je pravý ovčáček a který ovčáček je ten... Já jsem měl nedávno s jedním známým právě tady tu... Já nemůžu jmenovat tady s kým diskuzi, že tam byla prostě nějaký hlouposti ovčáčka a... Teď ten můj známý nebo moje známá říkal, no já mu to tam komentuju a já jsem se zeptal přesně, jak ty neblokuješ ovčáčka? Ne, on je zábavný. Dostal jsem stejnou odpověď, ale v momentě, kdy vlastně tady toho zábavného dezinformátora jenom třeba komentujete, děláš si z něj srandu, nazdílíš to a teď tam napíšeš k tomu svůj vtipný komentář, jaký je to idiot a co tam píše, tak... ty vlastně znovu vystavíš ten jeho obraz. Jo? Je to ten efekt pouhého vystavení. Pro dezinformátora, manipulátora je nejhorší, když nebude vidět. Jo? Takhle vlastně ten jeho obraz se opakuje, i když jsou tam sebedevalvující komentáře, ale posiluje se ten obraz. A co ten vlastně lidský mozek pak udělá, on to viděl to hodně často. Jo, v jakém to bylo kontextu, no to se vytratí. Nebo u někoho možná se to nevytratí, ale zeslábne to, ale ten obraz tam zůstane. To je vlastně další z věcí, kterou ty moderní technologie nebo digitální technologie vnesly do persuáze, do té psychologie ovlivňování, je ta schopnost rychlého vystavování nebo nepřetržitého rychlého vystavování různých obrazů a i příběhů. Jo. Kde krátká videa třeba nebo nějaký krátký příběh, kde vlastně je prokázané, že jsme náchylnější podlehnout právě obrazům anebo vyprávění nějakých příběhů.
Dřív jsi musela koupit noviny nebo za kraméria vytiskli knihy a teď každý se k tomu nedostal. Teď to vlastně dostáváš, jak pustíš si počítač a valí se na tebe obrazy. Jo. Mění se lidská psychika, nebo se mění i lidský mozek, nebo se mění člověk jako celková bytost, že už vnímáme hodně jinak než třeba generace před námi, že potřebujeme stále silnější a intenzivnější a asi i do kratšího časového úseku skoncentrované podněty? Ne, já jsem hluboce přesvědčený, že člověk se nějak nemění. A to je to evolučně příliš krátká doba, aby došlo k nějaké změně v naší DNA. Ale to, co třeba já vlastně vidím to, že jsem nějak částečně jsem ponořený v té klinické psychologii a v rámci vlastně tady té jedné části mých aktivit, tak se setkávám s psychopatologií. Hodně tak tam vlastně čím dál tím víc vidím právě těch hlubokých poruch identity, narcistních poruch, které jsou právě kolem toho, že tam nějakým způsobem nedochází, že tam chybí vlastně ty vnitřní kotvy psychodynamice se, nebo psychoanalýze se mluví o dobrém obrazu matky, který potřebuješ, abys měla v sobě silnou kotvu, ale nemusí to být jenom tak jako kdyby to chybělo. Ti lidé vlastně ztrácejí pevnost svojí identity. Jo, tak není to lidská podstata, která by se měnila, ale ta zranitelnost, křehkost, jako kdyby byla větší právě tím, že plaveme v těch postmoderních tekutých píscích a nevíme, čeho se zachytit, jenom zvihneme ten palec like nebo dislike a zase nás to unáší dál, ale jinak jsme stejné lidské bytosti jako před sty, dvousty nebo nevím, jako v době Bílé hory jsme, jako lidé jsme stejní, ale ten kontext doby zasahuje jinou část té zranitelnosti možná člověka. Mm-hmm. My jsme vlastně mluvili o tom, řekněme, ovlivňování spíše v tom negativním smyslu, řetězové maily, dezinformace, hoaxy a podobné záležitosti, ale kdyby se člověk chtěl pokusit vlastně těmhle trendům čelit tím, že bude nabízet nějaký pozitivní obraz. A teď nemluvím o tom, že by tomu čelil jednotlivec, který si potřebuje přeskládat svoji vlastní identitu tak, aby se sám se sebou cítil lépe, aby si v sobě dodatečně třeba zkusil vybudovat, jak ty si říkal, pozitivní obraz matky a všechny takové ty kotvy, které asi každý potřebujeme. Ale když o tom budeme mluvit jaksi komplexně jako o společenském jevu, jak čelit zase, aby jsme to vzáhli ke konkrétnímu příkladu, například řetězovým mailům. Je to cesta, když ho vezmu jeden po druhém, jednu větu po druhé, rozeberu je, vysvětlím, co je špatně a budu vlastně racionálním způsobem vyvracet tu argumentaci, která je scestná. Je docela pravděpodobné, že ten vliv třeba téhle konkrétní záležitosti je více o emocích než o ráciu, nebo není? Může vůbec fungovat racionální argumentace? Já si myslím, že bohužel nemůže. Tady v tom, tak jak to říkáš, a často to vidíme, jo, že někdo naštve napíše, tak a teď tady máte špatně to a to, to tak není. Jo. Zase, když si ještě jednou sáhneme do toho souboru různých konceptů, co vymyslela americká sociální psychologie, tak tam najdeme Leona Festingera z jeho teorií kognitivní disonance, což zní hodně učeně kognitivní disonance, co to pro Boha je, ale je to, co vlastně ty říkáš, že máš nějaké přesvědčení, jo, třeba, že Okamura je Bůh a Země je placatá. Vyvrať mi to. Mm-hmm. A teď se ti někdo pokouší vyvrátit to přesvědčení logickými argumenty. Že řekne, tak no ale si nasedni si do letadla, teď to obletí, že ta Země není placatá a Okamura není Bůh, teď se podívej, takových, co to tvrdí, je spousta. Co si myslíš, že odpoví ten člověk, který bude o tom přesvědčení, tak co ti řekne?
Tak asi si to ode mě nenechá vyvrátit. Řekne, no, ty mě chceš manipulovat. Vím dávno, že země nepotřebuju, abych tam letěl letadlem kolem, když to je nesmysl. No protože, a to je ta kognitivní disonance. Leon Festinger dělal takový zajímavý experiment, který vlastně byl také o sektě, která věřila, že přiletí létající talíře a na konci na Silvestra potom, já teď nevím, abych nebyl nepřesný ten rok, ale bylo to někdy v těch 50. a 60. letech minulého století, bude konec světa. Mm-hmm. Jo? A ta sekta tam byla, vůdcem sekty byla žena, to byla vlastně, která vedla tu sektu a teď oni se připravovali na to, že odletí s těmi letajícími talíři a zbytek lidstva zahyne. Ale on, Festinger, tam infiltroval vlastně své studenty nebo spolupracovníky, aby zkoumali tady to nesmyslné přesvědčení. No a přišel ten konec roku, létající talíře nepřiletěly, konec světa nenastal. Teď co bys řekla, že vlastně ti členové té sekty, jak s tím naložili, protože vlastně se dokázalo to, že ta země není placatá, že evidentně prostě 1. ledna svět funguje dál, létající talíře tady nejsou. Tak asi si nějakým způsobem zracionalizovali to, co se stalo ze svého pohledu. Oni řekli, no, my našimi modlitbami jsme dosáhli to, že ten svět byl zachráněn. Mm-hmm. Jo? Nepřijali to, že to byl nesmysl, ale nějak prostě si doplnili ten svůj komplex. A tam se znovu se vracíme k té sebehodnotě, protože jejich hodnota jako členů sekty byla založená vlastně na té víře, na tom učení o tom, že přiletí ta létající talíře a země má být zničena. Oni nemohli zničit svoji hodnotu přijetím nějaké jistě jiné pravdy, i kdyby, ač by byla objektivní. Stejně tak ten člověk, co bude věřit, že země placatá a Okamura je Bůh, tak to nemůže to přijmout, protože by to rozbilo jeho vlastní hodnotu. No, ty mu to nemůžeš vzít, tak on s tím bude zacházet nějak jinak, že buď prostě tě nazve někdo, že ho chceš manipulovat ty, a nebo si to nějak překroutí, ale nepřijme to. Takže potom ty racionální argumenty nebudou fungovat. To, co může fungovat, je to, když ten člověk dostane něco, čím, co vlastně tu jeho vlastní hodnotu posílí a může potom tu placatou zemi tak nějak jako na ní zapomenout třeba. Uh-huh. On neřekne úplně, já jsem hlupák z plece, ale tak nějak to dá někam, že to nebude hrát, tak nebo ten Okamura, tak jo, tenkrát, a už ani nevím, kdo to byl, tak to nějak to dá stranou a bude něco jiného, s čím se bude identifikovat a co mu vlastně posílí tu hodnotu, tak to bude fungovat. Prosté vyvrácení lží a hloupostí bohužel fungovat nebude. Takže v zásadě nabídnout nějaký jako jiný narrativ, ale narrativ, který má spíš emocionální než racionální rozměr, který víc třeba cílí na emoce, na pocity, na vyvolání dobrých pocitů? Já bych ani tomu neříkal emocionální nebo cílí na emoce. Chtě nabídnout, jo, seš teď tadyhle v té skupině SPD, ale pojď k nám. A tam je Franta, to znáš. Ne? Pojď to zkusit tam tohle, jo, tak tam klidně pojď k nám, jo, a tady to vyzkoušej, my jsme taky dobrý. A my, no, něco říká, ne, tak možná, ale my máme teď tady tyhle ty plány, to se ti bude líbit možná taky. Takže vlastně stejný princip, a jsme zase zpátky u těch sekt, nezavrhovat, neočerňovat. Nedevalvovat vlastně hodnotu toho člověka. Když budeš devalvovat toho vůdce, ty devalvuješ i toho člověka. Říkáš, že jsi hlupák, že mu věříš. Ne, jo, tak fajn, máte tady, pojď to zkusit taky s námi, to by, a tady my jsme taky potřebovali někoho, jako seš ty. Pojďme tady z té země udělat něco, co nám bylo opravdu závidět ve světě. Setkáváš se jako psycholog třeba ve své praxi s tím, že řekněme vliv takových záležitostí, o kterých jsme se dneska bavili, má třeba konkrétní dopad na některé tvoje klienty, že jim třeba ještě více komplikuje u jejich už tak komplikovaný život? No, vždycky, když má někdo, no, moje klienty, tak já v té klinice, kde nějak se částečně pohybují, tak tam jsou lidi opravdu, co jim začne nějaký problém psychický komplikovat život, že nemohou normálně fungovat. A když potom se díváš na příběh toho člověka, nebo co se to vlastně stalo, protože to je to, co musí psycholog
pochopit, aby třeba s ním potom mohl pracovat, tak je to většinou je to součet, kde je víc věcí. No, nedá se to takhle úplně říct. To je taková otázka teď vlastně s tou pandemií, která už doufejme teď je v nějaké slábnoucí fázi, máme za sebou opravdu těžký rok a to, co vlastně se bude dál dít na úrovni vlastně psychiky člověka, budou posttraumatické nějaké poruchy a takové věci, že to bylo dlouhé a hodně frustrující. Ale taková ta otázka vlastně, jestli se teď objevují třeba v té klinice lidi, co jsou zasažení pandemií, no ta pandemie tam, nebo ta, to, co se tady vlastně dělo, ta frustrace velká, tak ona vytvořila takovou další vrstvu nějakou v těch osobních problémech, která potom pomohla zbořit celou tu funkčnost toho člověka, jo? Že to není, jak to jak v životě bývá, že prostě ten vliv není jeden jediný. Já nevím, kdybych se tě zeptal, tak je nějaká jedna zásadní věc, co způsobila tu Bílou horu, nebo je tam, to přece takhle není, že jo? Tam, no, tak jako taky je to konglomerát důvodů. No, se tam sečítá víc věcí a pak to vytvoří tu kritickou, jakou maso dojde k něčemu, tak i v té psychice člověka nebo psychologii, to tak, aspoň s čím se setkávám, tak to tak bývá. Se v rámci těch setkání s experty, s autoritami a s představiteli, dá se říct, i intelektuálních elit, tak jak jsme kdysi ještě před koronavirem ten náš projekt Na frontách informační války vymysleli, tak se vlastně vždycky snažíme nabídnout nějaký pozitivní výhled v závěru. A vlastně se vždycky ptáme toho dotyčného člověka, kde on vidí tu perspektivu, protože jak si náš současný svět a současné české prostředí je samozřejmě jaksi velmi negativně zahlceno těmi fenomény, které dali i název tomu našemu cyklu. Kde vidí to světlo na konci tunelu psycholog? Vidí ho tam? A jaká je cesta k tomu světlu, pokud nějaká je? No já, jak ty jsi zmínila Sašu Alvarovou, jak vlastně... Pro kterou si vlastně vymyslel její knihy. Vymyslel, promyslel, že vlastně je to Krmit démony. Uh-huh. Jsem jí podsunul nějak, to je ten vlastně její druhý román, který to taky vlastně, je nějaký výborný. A no, tam někde právě v tom promyslu, že tak tam někde vlastně parafrázuje to, že je lepší zapálit jednu svíčku, než proklínat tu tmu. Jo. Uh-huh. A nebo ta Havlova bez moc mocných, nebo moc bezmocných. Jo, tedy. Uh-huh. Tak já si myslím, že tam je to je důležité, je to, co tady třeba teď se snažíme o nějaké kritické myšlení a těch ostrůvků lidí, co přemýšlejí nějakým zdravým způsobem a dívají se na budoucnost této země, kterou vidí nějak dobře a vidí jinak třeba než to, co se nám tady odehrává. Takže to jsou ty jednotlivé svíčky, když se jich zapálí dost, tak pak najednou z toho bude možná tolik světla, že přijde ta změna. Tak já tomu věřím. Jo? Věřím tomu jednotlivému zapalování těch svíček normálního kritického rozumu a nějakých pozitivních nebo takových ideí, jo, skutečných ideí a přání, jak prostě by tenhle ten svět měl vypadat, aby to pro lidi bylo fajn, aby se v tom dobře žilo. Je v psychologii takový termín, jestli pro toho člověka je svět dobré místo k žití, anebo třeba u paranoidních lidí, co se bojí, co všetci kradnou, všichni jim chtějí ublížit, tak ten svět není dobré místo k žití. Mm-hmm. Tak já třeba bych za sebe byl rád, kdyby ta naše malá země, naše malá nanozemě byla dobrým místem k žití. A když nás bude víc těch svíček, pak bude dostatek a stane se to. Jo. A vidíš v české každodennosti nějaké konkrétní příklady těch pozitivních zapálených svíček? Já ty příklady vidím vlastně v generaci vlastně lidí ve věku mých dětí, vlastně těch mladých lidí, co cestují nebo cestovali po světě a dívají se na tu Českou republiku, ne tím uzavřeným pohledem do toho českého rybníku, ale vidí ho v těch souvislostech, ví, jak to funguje jinde, tak to si myslím, že je ta změna, která se opravdu přibližuje, jo, že to
to obvíznutí v tom 20. století, kde ještě, když se podíváš vlastně na naše politiky, tak velká část z nich tam pořád nějak vězí, tak ta generace, která přichází, ta už se na to dívá jinak a není zakomplexovaná tou malostí. Jo, v tom je pak i ta malost toho myšlení. Tak to ve mně vyvolává právě pocity takové optimismu a naděje. Uh-huh. Takže vlastně i ta otevřenost světu a ta určitá míra důvěry ke světu a k lidem kolem může být tou cestou. Tak a to srovnávání, ta uzavřenost, jak ta česká společnost byla historicky vlastně dlouho uzavřená, ona i vlastně, tak to bys mi možná řekla, no ona ještě i před tou první republikou to tady nějak to zahledění do sebe, ta uzavřenost se tady kultivovala, tak když mluvíme o těch moderních technologiích a o tom moderním, no postmoderním světě technologickém, které umožňuje právě ten rychlý přenos informace a to cestování, jak virtuální, tak reálné, tak to je možná ten bod zlomu té, nebo překlopení z té české malosti do té opravdu nějakého globálního přemýšlení o životě a o světě. A to si myslím, že může přinést tu změnu. A přinese, já tomu věřím. A když se to teda úspěšně překlopí, tak o čem by potom měla být ta nová nebo nově definovaná česká identita? No, to je taková masarykovská otázka. Skoro. Proto ji pokládám. No, ne, tak já, když z psychologie přenesu těch nanotechnologií, my říkáme, Česko je nano, že jsme, že jsme malá nanozemě, ale jsme nanosupermani, že to vlastně chceme ukázat tomu světu. Takže důraz vlastně na špičkové technologie, ve kterých máme možnost vynikat. No, v něčem jsou řada technologií, nebo, ale jenom technologií, to se týká i samozřejmě kultury a dalších, je řada věcí, v čem jsme dobří, a tak pojďme to ukázat světu, ale vlastně nepřemýšlejme takovým tím nacionalistickým způsobem, že se na nás, teď už se na nás se valí hordy migrantů a tyhle ty nesmysly, ale pojďme prostě být sebevědomí v tom, co umíme a pojďme to do toho, tomu světu ukázat. No. Tak to je taková hezká identita, sebevědomí, malý národ, který ale je otevřený tomu ostatnímu světu. Tak to zní docela optimisticky a je to i docela optimistický závěr dnešního setkání s Jiřím Kůsem a zároveň i našeho dnešního vhledu o tom, jak funguje persvaze, jak funguje psychologie, ovlivňování v rámci informačních válek a podobných fenoménů současnosti. Čas, který jsme měli určený na naše setkání, respektive na ten náš dialog, vypršel, ale samozřejmě není to poslední setkání z tohoto cyklu, i když teď už nastanou letní měsíce a teprve na podzim zase na ta naše setkávání navážeme, takže já si už teď dovolím vlastně připomenout, co můžete, pokud nám zachováte přízeň, vidět na podzim. My jsme vlastně naplánovali teď pro zatím další 4 setkání a já si jenom dovolím zmínit jména hostů. Já tady budu mít jako hosta na podzim pana Petra Blaška, což je historik, specialista vlastně na moderní a soudobé české dějiny, na období komunismu a na období vlastně i komunistické represe a souvisejících záležitostí. A poté tady bude mít Ota Foltín, Boba Kartouze, zase specialistu na problematiku vzdělávání a na další záležitosti. A také Ota Foltín si bude povídat s Františkem Vrábelem, což je jeden opravdu z našich špičkových expertů na problematiku zase sociálních sítí, Facebooku a dalších novodobých technologií. A pravděpodobně ten náš podzimní běh ještě uzavřeme mým setkáním s ombudsmanem České televize Čestmírem Frankem, protože role médií vlastně v tom kontextu informační války, v tom kontextu ovlivňování je velmi zásadní a konec konců v říjnu nás čekají volby, takže nepochybně toho cenného materiálu, který tady budeme moci analyzovat, nového cenného materiálu budeme mít k dispozici více než dost. Takže já se pro tento okamžik loučím s těmi, kteří nás budou sledovat ve formě záznamu. Ještě jednou děkuji Jiřímu Kůsovi za setkání.